Tak povídej. No víš, chtěl jsem ti to říct už dlouho. Opravdu těžko se mi to říká, ale snad to pochopíš. Takže... Lásko... Já jsem youtuber. Pane bože, já taky. O, můj bože. Jsem těhotná. Proč jsem si sakra nevzal kondom? Napíšeme si písemku. Napiš si ji sama. Takže aspoň vyzkouším tohle hňupe. No určitě. Pančelku, já fakt nevím. Jdi si radši sednout dozadu do lavice a pochopíš to. Podívejte se na něho, je tlustý jako prase.